No a pust. Matoušovi to hrozně přeju, i když já jako máma na to zrovna jako dost nerada koukám, protože je to přeci jenom jako pro mě drsný. Naopak mi přišel ten thajský box o dost lepší, tam to nebylo tak strašný. Tohle to snáším hůř, když se mám na to koukat a hlavně, když teda jako pak dostane nějakou tu ránu, tak to. Pojď. Šlapej, ty to umíš. Tak, no, daj ty nohy dopředu. Já myslím, že se snaží, ale když musí hodně hubnout, tak je dost protivnej. Takže právě už jsem si říkala, jestli bude dneska protivnej a zatím mi připadá, že ne, tak možná, že má váhu jakž tak. Třeba se připravoval v tom Polsku už i váhově, tak možná, že to není tak hrozný. A jedem. Ťap, ťap. Ťapej. Teďka dáme lapy s Mikim ještě, postojový 5x5. Tady s Mikim trénujeme asi 4 nebo 5 měsíců, že mě bere vždycky 2krát v týdnu na lapy, což jsem moc rád. A tak se snažíme nějak zlepšit ruce, nohy, kolena, lokty. Cítím se klasicky dobře, ale už zavodňuju, takže piju 7 litrů vody denně a to znamená, že furt chodíte čůrat, takže moc nespíte, nebo spíte, ale tak přerušovaně. A tak to je vždycky, no. Ale jo, no, že si chceš vyspat a místo toho po 2 hodinách vstáváš, ale tak nic hroznýho, no, ale tak, no. Pak zase celou noc budu běhat na jízdě. Máca přišel z důvodu toho, že si chtěl zlepšit kopy, spíš jako že chtěl Muay Thai zlepšit lokty, kolena, kopy, ale nakonec jsme skončili u toho, že jsme se zaměřili stejně víc na boxing. A ještě jedna k tomu. Mám ho trefit, jo? Ano. Bum, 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 bum. Nebude to určitě pro Mácu easy fight, každopádně si myslím, že Máca je mnohem zkušenější zápasník, než je Magard a ta zkušenost by se v tomhle zápase právě měla projevit. Bum! Bam! Bam, bam, to je ono. Tak tahle příprava byla super podle mě. Hrozně jsem se bral, lapoval, spároval jsem furt. A takže to proběhlo na jedničku. Celý jsem to většinou udělal u nás v Rangersu, v UFTčku v Mladé Boleslavi, anebo tady ve Spiblu. Takže celá příprava v Čechách, takže to bude Česko, Zuzánsko, se vším všude. Hop, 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 hop. Não foi uma infância fácil, né? Para chegar até aqui não foi fácil, muitos acham que foi fácil, foi sorte, não. Foi muito trabalho, muita dedicação. Tive muita oportunidade de entrar pro crime, muitos amigos meus perdeu e hoje não estão mais aqui. Mas é isso, eu não desisti, tenho esse sonho de ser lutador e continuo até hoje lutando. Eu quero matar alguém, não preciso falar com alguém para matar, se eu chego e mato. Então hoje você fala com alguém para assassinar alguém dentro da prisão. Então meu pai foi assassinado dentro da cadeia e ninguém sabe quem foi, eu não sei o porquê, também não procurei saber. Deixei, não vai mudar nada na minha história, quem matou ele ou... Então aquilo pra mim na Europa é uma fantasia, é um mundo rosa. Até eu falo com minha esposa, é um mundo rosa aqui. Porque de onde eu vim, eu sei que a gente tem situações também muito mais difíceis, muito mais tristes, mas... O que aconteceu, aconteceu. Eu sei que Deus tem um propósito para tudo isso que aconteceu. Ele me preparou pro mundo, para mim encarar esse mundão. Então, eu gosto de desafio. Nasci num desafio e gosto de desafio. E realmente vou morrer assim, enfrentando desafio. Eu gosto disso, me torna mais forte, me sinto mais... Me dá mais motivo para viver. Assim, uma vida banal, fácil, com tudo fácil, acho que não teria graça, não teria o porquê, não sei. Mas eu agradeço muito a Deus por... Vamos dizer que sou louco, por agradecer por passar por tudo que eu passei, mas se eu não passasse por tudo que eu passei, eu acho que eu não teria conhecido pessoas maravilhosas que estão do meu lado. Eu seria um cara diferente do que eu sou hoje. E é isso. É. Jako, co můžu říct, připravená, krásně připravený na maximálně a myslím si, že ještě líp než to září, protože ta příprava byla delší. Stihnul jsem být ještě v Polsku,
Byl jsem sparingy jako po Čechách, takže já jsem jako naprosto spokojený, no. Škoda dopadla úplně skvěle. Máme pár dní na zápasu, teďka už pro mě je nejdůležitější udělat váhu a nic víc prostě řešit nebudu, takže jenom váha, odpočinek, nějaká masáž, relax. V tom to je teď před zápasem. Fero má za sebou několik knockoutů, několik výher, takže je určitě jakoby na té vítězné vlně. Tím, že byl ten zápas zrušený, tak jsme v té přípravě na něj vlastně už dlouho. Matouš je na tom skvěle. Ale to, že Fero nedal váhu, jakoby já bych to se prostě může stát, samozřejmě můžeme na to koukat jakoby z hlediska toho, že to je neprofesionální, ale na druhou stranu prostě někdy se to stane, takže já to nevidím. Samozřejmě pro nás to bylo hodně nepříjemný, ale myslím si, že pro něj taky a spíš nás jakoby štvalo, že ten zápas není, ale to je celý, no, bude teď. Máme Fight Week, máme posledný týždeň pred zápasom, už je tá celá, nazvem to, príprava za mnou, čiže už v podstate už nemám čo natrénovať, už iba sa sústreďujem na váhu, nezraniť sa, dobre sa cítiť. Potrebujem ešte aj nejaké kilečka pohnúť, takže ešte kým je energia a čas, tak to idem vyhádzať pohybom. Fero cítim, že je podľa mňa nadmieru kľudný pred zápasom, v mentálnej veľkej pohode a vie, čo chce ísť robiť, že má v tom jasno. Ja to cítim tak, že nadviaže na predchádzajúce zápasy a bude tam ďalší knockout, si ja myslím. Viem, aký bojovník je, viem cca, jak je skúsený v MMA, viem cca, jak je skúsený v iných disciplínach, prevažne stand-upových, takže neviem, čo by som tam mal viacej riešiť. Idem tam bojovať, čiže na seba sa sústreďujem. No podľa mňa váhu spraví, ako keby ja Fera nepoznám, on nikdy nemal problém, že spraviť váhu. A predtým, keď to nevyšlo, tak si myslím, že tam bola iba chyba v nejakej logistike a dohadovania, že kedy, kde má byť sauna, nemá. A na poslednú chvíľu, keď mu už chýbalo viacej a dúfal, že bude mať tú saunu, tak nakoniec nemal a podľa mňa išiel behať a fyzicky robiť tú prácu namiesto tej sauny, čo podľa mňa nemusel, ale však nevedel, čo má robiť a toho možno vyčerpalo a to telo nejak to nezvládlo, alebo to bolo na neho veľa, lebo není Fero ten človek, kto má problémy s váhou. Už ja to mám rád, tento Fight Week, lebo tak troška mi stojí čas, že mám všetko tak stíham, môžem sa vyspať, nemám žiadnu súkromku, venujem sa maximálne synčekovi, ja som okrem toho v gyme, takže mám kopu času a tak odpočívam, užívam si to, takže čakám len dodržiavanie diety a nič, toto. I'm just here to fight, you know, maybe get the belt, maybe just, you know, collect some wins, money, that's it. I cannot wait, you know. He's a solid fighter, you know, but nothing special. Brave, you know, I respect him because he doesn't, he takes every fight. He don't pick opponents, he fights everyone and he's your local legend. He wants to have fun. It's been a long time. He enjoys the sports. He loves to fight, but he picks hard fights, you know, and I respect him for that. But not a smart move.